Dámy a pánové, moderátoři dnešního večera David Gránský a Jakub Kotek. Příjemný dobrý večer. Krásný dobrý večer, dámy a pánové. Přátelé, vítejte na 31. ročníku finále celostátní soutěže Dívka roku 2020. Děkujeme hlavně našim finalistkám a skupině Pyrotera za neskutečný opening dnešního velkého finále. A ještě předtím, než tě nechám mluvit, tak vám chci vyseknout poklonu, protože v těch rouškách to není vůbec snadný. Moc krát děkujeme, že jste přišli. Děkujeme moc. Jak už jste měli možnost slyšet od Davida, Dívka roku slaví 31. ročník, což znamená, že už to úplná dívka není. Je dospělá, je profesionální, umí se vyjadřovat všemi směry a především každý rok roste do krásy. No, my jsme dívky měli možnost vlastně lépe poznat, protože už jsme moderovali casting, semifinály, já jsem byl za nima na soustředění dneska během finále a celých příprav. A s hrdostí můžeme říct, že naše finalistky si uvědomují krásu života nebo světa kolem nás, ale za to chceme poděkovat vám, rodičům a prarodičům, za vaši výchovu a doufáme, že díky dívce roku budou ještě lepšími. Tématem letošní dívky roku je budoucnost. Davide, jak by si definoval budoucnost? Budoucnost je časový horizont, který vlastně ještě nenastal v toku času. Velice správně, šikovný to chlapec. Já vím, děkuji. Ano, dámy a pánové, budoucnost zajímá, řekl bych, každého z nás. Mnozí z nás totiž sledují i takové odborníky, jako je Vlasta Plamínek. Štěně. A chtějí vědět, jaká bude jejich budoucnost. Paní Demeterová, že jo, to je nezapomenutá. To je moje oblíbená. Ale kde ty se, Kubo, vidíš třeba za takových 10 let? Já mám tip. Podle mě to bude v ranní show místo Leoše na Evropě 2. Davide, no, asi tě překvapím, ale takhle ambiciozní já nejsem. Ne? Já jsem se v životě naučil, že je dobrý jít krůček po krůčku, takže já mám, jakoby řekl bych, menší cíl. Nebo takhle, o dost menší cíl. Mě napadlo, že bych si střihnul něco v modrém kódu, víš, něco takového neambiciozního. Nějakýho doktora, ne? No, dobrý, budeme pokračovat, jo? Děkuji. Davide, my se pojďme podívat na to v rámci první disciplíny, kde se vidí především naše finalistky. Protože první disciplínou bude rozhovor, ale ještě předtím si pojďme představit naši ctěnou porotu. Teď abych šel správně, protože na zkoušce mi bylo řečeno zprava, teď je to od někud jinud, ale výborně. Braňo Polák, herec. Braňo, hezký večer. Vítáme tady také hokejistu Marka Pexu. Herečka, principálka, divadelka Radka Brzobohatého, paní Hana Gregorová. Hezký večer. Dalším porotcem je zpěvák Martin Schreiner. Zpěvačka Tereza Mašková. Oba dva mimochodem dneska večer uslyšíme, na to se moc těším. Davide, nyní přivítáme našeho oblíbence a zároveň oficiálního partnera za Bramburky.cz, Jan Zikmund. Přesně. Herec Robert Jaškov. Robert, hezký večer. Generální partner Wellness Hotel Step a paní Eva Rákosníková. Hezký večer, Evo. Za VR Glass tady vítáme Milana Beneše. Moje kamarádka, kolegyně, herečka a dívka roku 2005. To jsem se dozvěděl nedávno. Vanda Chaloupková. Já vím, že máte problém s těmi rouškami je poznat, ale snad aspoň takhle, když je vám představíme, tak vám to hned jasnější. Čiče, já bych řekl, že ty Tomešovi se jako shodnou, ale nejdřív musím přečíst herce a zpěváka Romana Tomeše. Herečku a zpěvačku taktéž, kamarádku a teď kolegyně v Sestřičkách Modrý kód, Míšu Tomešovou. Za generálního partnera tady vítáme za společnost Eurex Ship Alexandra Dudka. Hlavní partner Eurex Shipu si teď vlastně říkal, promlouvám se, tak hlavní partner Visionprint.cz, pan Pavel Brož. Hezký večer, Pavle.
Vítáme zde také moderátorku a herečku Anetu Kristovovou. Náš sporták, moderátor televize Nova, Martin Čermák. Svatební salon Delta a Pavla Vioralová. Herec Václav Upír Krejčí. Hezký večer. Dalším generálním partnerem za CV Fotolab je Pavel Schreiber. Dalším hlavním partnerem firma Connective a paní Andrea Busková. Andreo, hezký večer. Baletní mistr Vlastimil Harapes. Dále tady máme zpěváka, který má i ve 40 letech jiskru foku, Julian Záhorovský. Já myslím, že naše finalistky ještě nekoukaly na první superstar. Nicméně fotografka Dana Kryzo. No a zároveň chceme takhle na dálku pozdravit Ivetu Vítovou, která je patronkou této soutěže. Dnes bohužel z pracovních důvodů nemůže dorazit, ale nahrál nám krásné video. Pojďme se na ně podívat. Krásný podvečer, dámy a pánové, a krásný podvečer především vám, dívkám, které soutěžíte na letošní dívce roku. Vám konkrétně bych chtěla popřát, aby dnešní večer jste si užili na maximum, aby se vám vydařil. A zároveň bych se vám chtěla omluvit, že bohužel letos nemůžu dorazit, protože pracovní povinnosti volají a v tuhle chvíli já už připravuju večerní zprávy. Každopádně aspoň takhle na dálku vám přeju hodně štěstí, držím palce a ať to vyhraje kterákoliv z vás, tak to bude dobrá volba, protože jsem měla možnost vás poznat na semifinále i na soustředění a vím, že všechny do jedné jste krásné, mladé, ohromně talentované a ať to vyhraje kterákoliv z vás, bude to ta správná volba. Takže ještě jednou hodně štěstí, držím palce a vám ostatním přeji hezký večer. Iveto, děkujeme a na dálku zdravíme. Jen abyste věděli, naše finalistky jsme si museli také trošku proklepnout, takže museli napsat pár testů, abychom zjistili jejich vědomosti, ať už obecné, nebo ty o třídění odpadu. A proto na prvním soustředění ve wellness hotelu Step dostali přednášku o správném třídění odpadu a jak mu předcházet od firmy Eco.com. Děkujeme. Natočili medailonky s Danielem, kameramanem Danielem, nafotili profesionální fotografie s Danielou Kryzo a tyto obě akce se uskutečnily v Selfie Marketu v Praze. Takhle, aby to nevypadalo pouze jako samá zábava, holky musely trénovat i těžké choreografie, navíc se musely trénovat s Kristýnou Sklenářovou, se kterou teďka zleva doprava hejbaj hormony, takže to nebylo úplně jednoduché a jednu z těch choreografií už jste měli možnost vědět. Tak pojďme na první soutěžní disciplínu dnešního večera. Bude to rozhovor. Jdeme na to. Představíme si dívku s číslem 1. Lauro, je to tvoje. Ahoj, jmenuji se Laura Valicová, je mi 15 let a pocházím z malé vesnice v Moravskoslezském kraji v Nitku. Ráda tančím, cestuji, vařím a peču. Za 10 let bych chtěla mít dokončenou vysokou školu, obor psychologie a ve volném čase cestovat. Dívka s číslem 1, Laura Valicová. Lauro, hezký večer, ahoj. Krásný večer všem. Jseš první, takže odhaduju, že můžeš být nervózní, jak seš na tom? Maličko jsem nervózní, ale... Není to vidět, je to v pořádku. Tak se přesuneme k první soutěžní otázce. Naše porota má nastražený uši a zapisuje si. Lauro, jednoduchá otázka. Jaká byla tvoje cesta soutěží? Tak moje cesta soutěží byla úžasná. Poznala jsem spoustu nových lidí a bylo to fakt celé úžasné. A chtěla bych poděkovat všem, hlavně Týnce, která nám dala toho hodně. A máme fakt úžasné choreografie a jsem strašně ráda, že jsem tady teďkom s váma. My jsme taky rádi, že si tady držíme ti palce, aby se připravit na volné disciplíny. To byla dívka s číslem 1, Laura Valicová. Děkuju moc. A teď už si pojďme detailněji představit dívku s číslem 2. Ahoj, mé jméno je Natálie Karásková a je mi 15 let. Pocházím z Háje u Duchcova. Mezi mé koníčky patří tancování společenských tanců, jízda na koni a hra na klavír.
Za 10 let bych chtěla mít vystudovanou vysokou školu zaměřenou na žurnalistiku. Natálka Karásková tady má evidentně i nějaké fanoušky v publiku, tímto je srdečně zdravím, ale než budeš moc pozdravit i ty, tak pro tebe mám otázku. Vy jste měli soustředění v krásném wellness hotelu Step, který se nachází na úpatí sympatického Žižkova, kde mimo jiné také bydlím, velice to oceňuji. Jaké soustředění to bylo? Tak krásný večer bych vám ještě chtěla popřát všem. Naše soustředění bylo úžasné, skvělý hotel, prvně asi wellness, protože normálně do wellnessu nechodím, takže to bylo skvělý. Jídlo výborné a pokoje taky skvělé. Moc jsme se to užili. To byla recenze. Super. Všechno je výborné, 10 z 10 dává Natálie Karásková. Natálko, a tak přeci jenom nějaká zajímavost, co se vám tam stalo? Chodili jste se třeba navštěvovat takhle po večerech, nebo byla na vás Kristýna Sklenářová přísná? Týnka je přísná. Ale naučila nás hodně a myslím, že dnešní večer bude úžasný a bude to naprostá bomba. A jestli jsme se navštěvovali? Ano, navštěvovali jsme se všichni zároveň. Výborně, Natálko, já tě nebudu trápit, děkujeme za krásnou recenzi, jak soutěže, tak i wellness hotelu Step. Natálie Karásková. Děkuju. No a my pokračujeme dívkou s pořadovým číslem 3. Ahoj, já jsem Klára Hrubá, je mi 15 let a pocházím z Prostějova. Mezi mé koníčky patří především sport. Může to být plavání, tanec či gymnastika. Za 10 let bych chtěla pracovat jako záchranářka v nemocnici. A proto nastupuji po prázdninách na střední zdravotnickou školu v Prostějově. Dívka s číslem 3, Klára Hrubá. Klára, krásný večer všem. Hezký večer. Ty jsi vysmátá, dobře naladěná. Já jsem vždycky. To jsem rád. Počkej, v budoucnu teda zdravotnická škola. Ano. A co třeba seriály z lékařského prostředí sleduješ, nebo naopak odmítáš? Dřív jsem sledovala, teď už nemám moc čas kvůli tréninku. Jo, takhle, teď už jsem chytřejší, teď už se nedívám. Takže pohled na krev ti nedělá problém. Vůbec. Takže přijdu v budoucnosti za tebou. Teda za 10 let si říkal, já mám s tím počítat. Počítám s váma. Dobře, počítám si. S tebou. Tak teď jsi to pokazil správně. Tak a jednoduchá otázka na tebe, soutěžní. Doporučila by si soutěž kamarádkám a proč? Tak tuto soutěž bych určitě doporučila. A i sama na sobě vidím, že to dívce umí zvednout sebevědomí. A popravdě už příští rok jsem tuto soutěž doporučila své kamarádce, která tady se mnou bude dnes vystupovat na volné disciplíně. Dobře, mně to stačí, pokud to stačí naší porotě, tak už tě můžu odhlásit do zákulisí. Přeju hodně štěstí dneska večer. Děkuju. Klára Hrubá s číslem 3. A teď už se nám představí dívka s číslem 4. Mimochodem, divoká karta moderátorů. Tak jsem zvědavá, jaký to dneska večer půjde. Valerie, prosím, je to tvoje. Ahoj, jmenuji se Valerie Kaňová, je mi 15 let a přijela jsem za vámi z Havířova. Studuji mezinárodní gymnázium, které je zaměřeno na jazyky. Zároveň zpívám a tančím. Za 10 let bych chtěla dostudovat práva a splnit si svůj velký sen, zaspívat si před vyprodanou O2 arénou. Zatímco Davidovi dívky vykají, tak my si dáme. Hustě. Čaval, čeho. Krásný večer vám všem, ahoj. A jak už David naznačil, divoká karta moderátorů vůbec nic to neznamená, ale jsme rádi, že jsme tě měli možnost takhle pošťouchnout do tohoto finále. Co byl pro tebe nejsilnější moment zatím z dívky roku? Samozřejmě určitě nejsilnější moment pro mě bylo, když jste mě vyhlásili, kluci, že jsem postoupila do finále. To bylo opravdu krásné a jsem opravdu ráda, že tady můžu být a že si to můžu s holkama užívat. Doufám, že se vám to líbí a bude ještě líbit. Děkuji, mějte se krásně. Valerie Kaňová.
No a my jsme v tuto chvíli, když to řeknu sportovní terminologii, abych si zase Martina získal, v půlce startovního roštu. Jdeme se podívat na dívku s číslem 5. Ahoj, jmenuji se Sabina Kubová, je mi 15 let a jsem z Brna. Ráda tancuji, dělám pole dance, cestuji, peču a kreslím. Za 10 let bych chtěla dostudovat vysokou školu s oborem design, dělat práci, která mě baví a mít velkou rodinu. Sabina Kubová, dívka s číslem 5. Sabino, ahoj, hezký večer. Krásný večer všem. Design. Dozvěděli jsme se, že design je jako oblečení, myslíš? Ne, spíš jako design nějaký čeho? Ateliér nebo pokoje či byty. Že bys chtěla být... Designérka bytu. Interiéry. Ano, jdeš. Ano. Tak, výborně, jsme doma. Dokážeš říct, jestli jsi se nějak změnila počas té soutěže, nebo jaká jsi byla před dívkou a dneska večer? Je tam nějaký progres? Tak určitě mi tahle soutěž zvedla sebevědomí a to bylo asi to, co jsem předtím neměla. Mm-hmm. Ještě něco jiného? No, tak poznala jsem úžasné přátelé. Jo, fakt jste přátelé? Jo. Ano, jsme přátelé. Jo. No. Teda doufám. jasně, že jste. Sabino, jaký bylo soustředění? Soustředění bylo úžasné. Bylo to sice náročné, ale... Jak dneska uvidíte, a doufám, že se vám to bude líbit, tak to stojí za to. Stojí to za to. Viděl jsem to na generace a rozhodně to za to stojí. To byla dívka s číslem 5, Sabina Kubová. Děkuji. A zahajujeme druhou polovinu našich finalistek. Dívka s číslem 6, Izabelo, prosím, je to tvoje. Ahoj, jmenuji se Izabela Rosíny a je mi 14 let. Pocházím z Olomouce a nyní žiju v Praze. Ze všeho nejraději mám zpěv, herectví, hru na klavír a jógu. Po dostudování konzervatoře bych se profesionálně chtěla věnovat zpěvu a herectví. Majitelka nejdelších vlasů v soutěži se pozná i podle potlesku, protože je to vlastně pražská slečna. Kde konkrétně v Praze bydlíš? Na Praze 4. Na Praze 4, to jsou co? Libuš, Kamík. Aha, děkuju. To je všechno. Ne. Mě by zajímalo, proč jsi se přihlásila do dívky roku? Tak já od malinka se ráda předvádím. Taky, to mám úplně stejný. A jsem docela soutěživý typ. A navíc jsem to uviděla u maminky, která vyhrála Elite Model Look a Miss Alpských zemí, takže mě tím inspirovala a navíc mi ukázala, že můžu tím jenom získat, nemůžu nic ztratit. To je skvělé motto. Sama říkáš, že jsi ambiciózní, že by si chtěla určitě tuto soutěž vyhrát. Mohla bys mi říct, proč by tu soutěž rozhodně, ale rozhodně neměla vyhrát třeba Nela Ducháčová? Nebo Žaneta Výborná? Já si myslím, že žádná z finalistek není... Tak dobrá jako ty. Ne, to jsem nechtěla říct, ale chtěla jsem říct, že každá z nás už je částečně vítězka tím, že je tady s námi ve finále a že měla vůbec kuráž se přihlásit. Izabelo, máš pravdu, krásně si ho setřela. Děkuji moc. Izabela Rosíny, dámy a pánové, dívka s číslem 6, děkujeme. No a po šestce už vítáme dívku s číslem 7. Ahoj, jmenuji se Martina Marešová a je mi 15 let. Pocházím z malého městečka jménem Pacov, kde studuji 6leté gymnázium. Za svůj největší koníček považuji tancování, standard, latinu a kombinaci 10 tanců. Za 10 let chci mít vystudovanou vysokou školu dentální hygieny, budovat si kariéru a rodinné zázemí. Dívka se šťastným číslem 7, Martina Marešová, ahoj, hezký večer. Ahoj Davide, dobrý večer všem. Dobrý večer. Tak, s Danou Kryzo jste nafotili krásné fotografie, teda mimochodem, ale jak probíhalo to zákulisí, jaký to bylo v zákulisí? Tak v zákulisí to bylo opravdu nádherný. Poprvé jsem se cítila jako profesionální modelka. A už jsi předtím někdy fotila?
No, nějaký focení už jsem zažila, ale ne úplně hodně jich, nebylo úplně jich. A bylo to jiný, teda než ty předešlý? Určitě, protože jsme fotili tematické fotky, které vlastně, jak můžete vidět, jsou úplně jiný, než kdy byly. To určitě, originální. Ano. Tak. A bylo to v tom rozhodně jiný. Dobře, a ty víš, že dívka roku pomáhá, tak co si představíš ty pod slovem pomoc? Kdy jsi třeba naposledy někomu pomohla? No, tak pomoc, to je takové záludné slovo. Ano, je, děkuju. Je to záludné. Ale já si myslím, že pomáhat znamená třeba, když někdo... V pořádku, nic se neděje. Když někdo co? Když třeba stará paní nemůže přejít přechod, tak jí ráda pomůžu, protože je stará a nemůže úplně sama. Dobrý, tak jo. Každopádně ráda pomáháš, to je důležitý. Ano. Martina Marešová s číslem 7. Děkuju. A teď už dívka s číslem 8, Nela Duchačová. Nelo? Ahoj, jmenuji se Nela Duchačová, je mi 14 let a bydlím v Jesenici u Prahy. Ve volném čase ráda zpívám, tančím a chodím ven s kamarády. Za 10 let chci mít vystudovanou univerzitu v Americe, kde bych chtěla pracovat a žít. Nela Duchačová už je vedle mě. Nela, dobrý já se večer. Tě zeptám. Jaká by podle tebe měla být dívka roku? A klidně může být obsáhlejší. Měla by být třeba z Jesenice, maximálně 14 let, nebo jak to vidíš? Tak já si myslím, že dívka roku 2020 by měla být cílevědomá, ambiciozní, hodná, talentovaná, krásná, obětavá a aby s ní byla sranda. A to Nela všechno je. Což je důležitý. Řekni vtip. To je prča, viď? Neli, nebudu tě trápit, ale tvá předřečnice Martina říkala o tom, že vlastně pomáhá starým lidem. A já jsem se jako tak zamýšlel, kde je pro tebe, prosím tě, hranice pro starého člověka a velmi, velmi, velmi opatrně. No. Takhle, řekni, převedla by si mě přes přechod? Jako tebe asi jo. Nela Duchačová s číslem 8. Děkuju, děkujeme, děkujeme. Máme tady... Děkuju. Dámy a pánové, máme tady první diskvalifikaci. Bohužel Nela Duchačová vypadává ze soutěže. Teď se jdeme podívat na, věřím, o dost moudřejší Žanetu Výbornou. Ahoj, jmenuji se Žaneta Výborná, je mi 14 let a pocházím z Kopřivnice. Nejraději se věnuji tanci, hraju na klavír, jezdím na koni a cestuju. Za 10 let se vidím na právnické stáži v zahraničí. Žaneta Výborná s číslem 9. Žaneto, ahoj, hezký večer. Hezký večer vám všem. Jak se cítíš? Jsem kapku nervózní a jsem moc ráda, že tu můžu být. To my jsme taky rádi. To my jsme taky rádi, že tady s námi můžeš být a že my tady můžeme být s tebou. Otázka. Vznikla mezi vámi dívkami přátelství? Vznikla a myslím si, že ještě dlouho budem kamarádky. A proč jsi zbylých 9 holek pomlouva? Jako to nevím, s čím mají problém, ale jako já si myslím, že jsme v pohodě. Dobře, budu tomu věřit. A jak se to projevuje? Máte v plánu se vidět v budoucnu? Ano, hned na konci září budeme oslavovat narozeniny. Čí? Francesky. Dobře, tak jo, tak děkuju za pozvánku. Žaneta Výborná s číslem 9. Naschledanou. A finálovou desítku nám uzavírá dívka s číslem 10, logicky Francesca Ferraiolo. Ahoj, jmenuji se Francesca Ferraiolo, je mi 15 let a pocházím z Prahy. Mými koníčky je herectví, hra na klavír, tanec a kresba. Za 10 let se vidím někde na cestách, než se začnu věnovat vlastní rodině. Krásný večer všem. Francesca Ferraiolo, 15 let.
další reprezentantka Prahy. Francesco, proč jsi se přihlásila do Dívky roku? Co byla ta hlavní motivace? No tak určitě, protože zkouším nové věci a ráda poznávám nový lidi. A taky, když jsem zjistila, že Dívka roku pomáhá nadačnímu fondu Krtek, tak moc ráda pomáhám nemocným lidem, kteří to fakt potřebují. Žaneta nám říkala, že budeš mít narozeniny a opravdu se jako teda všech 10 holek jako sjede sem do Prahy oslavit tvoje, kolikátý narozeniny? 16. A ne, asi ne všichni, ale dvě holčiny, no, asi jsme zatím domluvili, ale se někdo bude chtít, tak jako... Ale jinak jsou kamarádky, všechny. Jo, jsou, no. Pozvala jenom dvě. Tak no, dorazí Nela, Žaneta a zbytek jako nemůže. Já je vlastně teda ani nezvala, ale jasně, předpokládám, že nemůžou. Předpokládám, že nemůžou. Francesco, neber to osobně, bavili jsme se tady hodně o starých lidech. 16 let, cítíš se stará? No, jakože už docela jo, protože to rychle utíká, takže za chvíli, teď už jdu na střední a za chvíli už je vysoká, to už je hrozně málo času. Kolena, revma, všechno to přijde, jen se neboj. Dámy a pánové, tímto uzavíráme finálovou desítku Dívky roku 2020. Děkuji. Francesca Ferraiolo. Tak, já věřím, že naše porota pečlivě zapisuje, ale pozor, rozhodovat můžete i vy, diváci, protože u vstupu, pokud se nepletu, jste dostali jakýsi kamínek, modrý kamínek, a ten můžete vhodit do takové nádoby s číslem dívky, kterou byste si představovali jako vaší favoritku, nebo které fandíte. A stane se tak dívkou roku Sympatie 2020. Tak záleží na vás, jestli počkáte až po volných disciplínách, budete mít ještě možnost, ale jenom na to chci upozornit. Tak, ale teď nás čeká takové představení děkování partnerů. Teď se tady s Davidem rozestoupíme, abyste velice dobře viděli, komu vděčíme za uspořádání i v této nelehké době tohoto 31. ročníku Dívky roku 2020. Oficiálním partnerem Bramburky.cz. Mezi generální partnery patří Wellness Hotel Step, Eurex Ship, BR Glass Design, CV a Dynamic Invest Group. Nesmíme zapomenout na hlavní partnery, kterými jsou Dana Kryzo Photography, Art for Promotion, Vision Print, Gastrex Food Ičín, svatební salon Delta, firma Konektiv, výhradní zastoupení značky Energizer pro Českou republiku, G-Salon Jičín, děkujeme. Vana One Praha, firma Pošmí, uvidíte dneska přehlídku v této značce. Galerie Platýs a restaurace Zenklovka, velké díky. Vděční jsme také za spolupráce s nadačním fondem Krtek. Velký dík patří za poskytnuté prostory fenomenálnímu divadlu Pod Palmovkou. No a vzhledem k tomu, že rádi třídíme a milujeme ekologii, děkujeme za spolupráci se samosebou.cz. Samozřejmě děkujeme i všem zbylým partnerům soutěže Dívky roku 2020. Moc si toho vážíme. Tak. Teď už se ale podíváme na soutěžní disciplínu, která je specifická. Ne, ještě ne. Ne? Ne, dáme si první hudební vystoupení dnešního večera. Já se na něj moc těším. Dámy a pánové, Míša a Roman Tomešovi. Dobrý den. Krásný večer. Ahoj. Poslední dobou chci něco ti říct. Za každý strom zapadlý list, zapadlý věty, do němu ty. Já nevím, jak začít, kudy se dát. Nechci moc tlačit, nechci nás vylekat. Zabít to křeky, co zůstalo v nás. Tak jestli je Bůh, tak mi ukáže směr. Jak zaplatit dluh? Jaký plán s námi měl? Jak zastavit čas, ten zběsilý sprint, co zabíjí nás? Zavři
že nás do karantény já budu ti psát z mýdlové pěny na záda vzkaz. Jen najdeš klid, hojnost a mír, jen ty a já. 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 Na počest lásky, zrození, domorku kostí, odření, co všechno se nám to jen musí stát. Než pochopím lekci a ne slovo vzdát, než pochopím směr, který mám se dát, jednou provždy, na pořád. Tak jestli je Bůh, tak mi ukáže směr, jak zaplatit dluh, jaký plán s námi měl, jak zastavit čas, ten zběsilý sprint, co zabíjí nás. Zavře nás do karantény, já budu ti psát z mýdlové pěny na záda vzkaz. Jen najdeš klid, hojnost a mír, jen ty a já. Nechci čekat na 100 ani na 50, nechci čekat na den, až se přestanu bát, tak začínám žít tady a teď, jenom tady a teď. No, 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 odevzdávám tělo a svůj chtíč, budu malovat lásku na plátna skic. Pak najdem klid, hojnost a mír, jen ty a já. Míša a Román Tomešově. Míšo, moc krát ti děkujeme. Děkujeme moc.